krásný Aleši Vosa. A to stalo. To je mrcha, co? Ej, už to ví, jo. Vlastně nebylo to jasný. Takže teďko bych prosil dívka nějaká, kde? Někdo? Ty, jen to trošku víš? Co to je ztratňovat ještě? Budeš? Jo, jde na to. Takže jde. Když jak vím, to nejpocudně. To dáš! Dobrý, dobrý. Jo, takže máme tady malý, velmi malou pohledku. Yes, přijde, to dáš! Takže mám dětej, jdi na to! Jo, úplně v první pokuse úžasný! Super! Vyšel taky. Jdu do toho. Takže ještě nějaká dvaříka.